taktický zápas nebo nástup do zápasu dobrý, ale potom Havířov otočil a zápas vyhrál, tak kde hledat tu příčinu toho problému dneska? Tak příčinu, mě se to blbě hodnotí, protože dneska to byla až na těch prvních 10 minut od nás tragédie. Jo. My jsme viděli půl hrát, furt máme videa, dáme na 1-0 a přestaneme hrát a samozřejmě nějaký tým, jako je Havířov, který ujíždí na 2-1, furt jezdí 2-1, on nám dneska jel snad asi 15krát, to se nemůže stávat, to prostě využijou a prostě hráli jsme 10 minut a to se stát nemůže. Asi není nikdo lepší na zimáku, kdo by ohodnotil práci tvýho soupeře v bráně na druhé straně. Ondřej Bláha měl několik skvělých zákroků. Byl to on, kdo vlastně má velký podíl na tom, že Havířov vyhrál? Jo, já si myslím, že jo, protože tam zastavu 1-0, tam výborně měl neskutečný zákroky a on je to výborný golman, podrželi v těch důležitých šancích a prostě my pak v té druhé třetině jsme úplně odešli, dostali jsme tam blbej gol z toho rohu, samozřejmě ten je taky trochu za mnou, nechci se vymlouvat, že to tam tečoval obránce, kdybych stál trošku mimo, tak mě to trefilo do břicha a to myslím, že byl dneska ten rozdíl. My jsme měli několik šancí i trestný střílení, tak co z toho si asi budeme dneska v rámci té ztráty těch bodů nejvíc vyčítat? Tak já si myslím, že to bylo všechno přístupem. Jo. Prostě vyhráli jsme dvakrát, že jsme dali 7 gólů a tak myslíme, že se úplně samo. Jo. Samozřejmě dali jsme na 1-0 a už jsme si mysleli, že dáme zase 7 a bohužel jsme se spletli a takhle nejde pokračovat. A co teda ještě, kdyby si měl vypíchnout třeba jednu věc, kterou si vzít do dalšího zápasu jako ponaučení, ať už to neproměňování šancí, nebo zase ty přesilovky, je něco takového? Tak se to zopakuju, ten přístup prostě, já to bylo určitě vidět, jak jsme hráli dobře 10 minut a pak prostě jsme si šli zahrát hokej a to v dnešním hokeji nejde, tam prostě musíte jezdit po prdeli celý zápas, jinak prostě se vám to vrátí a urazíte to štěstí a takhle to taky dopadlo. No.